Ahoj, tady Patrik, no a dnes je to už druhý speciální díl 10 plus faktů. No a ano, je to 5 plus faktů o jednom z nejznámějších youtuberských Minecraft serverů, a to Miner. No takže dej odběr, no a my jdeme na to. Já jsem Patrik Květinka, no a tohle je video 5 plus faktů o Mineru. Youtuberský server Miner založil jeden, no, docela malý youtuber, má jenom 1 milion odběr, a jmenoval se Gamer. Ano, pokud chcete fakta i o něm, no, tak dejte 15 lajků, ano, no, to byste mohli dát. Takže youtuberský server s názvem Miner založil youtuber Gamer. Youtuberská série Miner má 3 série, Miner, pak Miner 2, no a teď ta nejnovější série Miner Plus, která je i se speciálními módy, které nejsou zas tak přehnaný, ale jsou tu fort módy na zlepšení hry, začalš Gamera docela cením, palec nahoru. Miner 1 se založil 26.6.2020, Miner 2 se založil 2.12.2021, no a Miner Plus se založil 21.11.2023. Jo a pozor, toto není oficiální datum zahájení a první natáčení na serveru. Toto je jenom datum, kdy vyšlo první video. Dohledatelné první video. Děkuji za pochopení. Na Miner Plus je celkem 24 youtuberů a streamerů, jako třeba Gamerment, Pedro Moon, Bright, Bigge, Nudlička, Clarissa a další. No a jako poslední fakt máme tu tak, že no, pokud chceš vědět třeba, co se právě teď na Miner Plus děje, nebo se chceš jen podívat na všechny členy či minimapu, no tak Miner Plus má i svoje vlastní stránky, jsou v popisku videa, anebo taky www.miner.cz. No a toto bylo 5 faktů o youtuberském Minecraft serveru Miner. No, dejte like, dejte odběr, snažíme se dosáhnout 1000 odběratel. No, a u dalšího videa zase. Čau.